Takže jsme tady na pokoji, na hotelu Orea Mariánské Lázně. Tady je moje dcerunka. Ahoj. Tady je, takhle vypadá první část pokoje. Takže tady to je moje postel teda. Já budu využívat obě dvě postele. Nejsem ty vejít. Tady mají holky terasu. Tady ten moupík už mi tady bere gejbíčka. Ty tam máš. Tady máme výhled na centrum. Už jsme dlouho nebyli, my jsme taková cestovatelská rodinka. Tady je moje paní, další miminko. Ale trošku nám do toho vlítla školní docházka, ale my to nějak vyřešíme. Tak jo. Takhle se pokračuje do druhé. Takhle se pokračuje do druhé místnosti. Manželská postel. Tady máme balkon. A tady ty mejdíčka mám i já. Tady můžete vidět, takovýhle 4 mejdíčka. A pokoj má samozřejmě 2 samostatné koupelny. Takže tady je koupelna rodičů. A tady to je naše koupelna s drahuškou. Tak. Takhle vypadá ta koupelna. Takže takhle to vypadá. Kdybyste chtěli vidět další videjka, kam zajet s rodinou na hotel, dejte nám vědět. A když se vám video bude líbit, Tak nám dejte lajky. uděláme fotky obídků a večeří.